Ve středu večer patřila prkna Jabloneckého divadla známé zpěvačce a herečce Jitce Molavcové a Petru Ožanovi. Představení bylo navíc ozvláštněné tím, že diváci seděli přímo na pódiu divadla. Láska to nejsou jen písmena. To byl název komorního recitálu, ve kterém se propojuje šanson s osobitým humorem a poezií. To vše v podání známé zpěvačky a mladého hudebníka Petra Ožany. A já jsem velice rád, že Petr Ožana je součástí tohoto dnešního večera, protože to je velmi nadějný interpret, ale také i skladatel, protože skládá hudbu nejen pro paní Jitku Molavcovou, ale pro řadu dalších šansonérek, které bezprostředně tvoří tu českou hudební páteř. Petr Ožana už sice s Jitkou Molavcovou spolupracuje několik let, ale toto představení společně hráli teprve dvakrát. Poprvé před pár týdny v Lomnici nad Popelkou. V našem podání s Jitkou Molavcovou zazní spousta krásných šanzonů a písní z Osvobozeného divadla a také z divadla Semafon. A s Jitkou Molavcovou jsem se setkal před 4 lety ve spolupráci s divadlem Semafor právě a od začátku už jsme plánovali, že uděláme šanzonový pořad spolu. Má sladká, něžná lásko, přísahám. Jitka Molavcová i tentokrát zazářila. Přispělo k tomu prý i to, že Jablonecké divadlo patří k jejím oblíbeným. Jablonecké divadlo je jedno z nejkrásnějších divadel, ve kterém jsem kdy hrála a že jsem jich tedy poznala za těch skoro 50 let. Za 2 roky to bude 50 let, co jsem přišla do Semaforu. Středeční koncert byl navíc originální v tom, že diváci byli na pódiu společně se zpěvačkou a jejím doprovodem. A o to víc to bude o těch emocích, o té lásce, o té víře a o těch lidských hodnotách, které nás spojují. Představení bylo součástí letního festivalu nabitého hudbou a divadlem Město plné tónů. Martina Bubnová, televize RTM+.